velmi rád, že naše město se stalo jakýmsi mateřským městem target sprintu. Je to zajímavý sport a my jsme rádi, že děti sportují, protože vlastně i filozofie města je taková, že chceme především podporovat mládež, aby sportovala. Takže target sprint má u nás zelenou. Velice mě baví to střílení a trénuje mě Lída Formanová a Jana Červenková, takže je to super. Rozhodně to doporučuji i dalším, i když nejsou atleti, tak prostě ať to zkusí.